Dobrý den, dámy a pánové, Patrik Urban vás i tento týden vítá u komentáře pro FX3.cz. Máme za sebou velmi zajímavý týden. Americký dolar opět posílil a to opět proti všem hlavním měnám. Za nejdůležitější pohyb považuji ten pokračující výprodej sterlingu. Minulý týden jsem se zmínil o tom, že další oslabení sterlingu by vedlo prostě ke kapitulaci longů, dlouhých pozic. A já se domnívám, že ta kapitulace opravdu přišla, a že bude pokračovat. Přišla ze dvou důvodů. Prvním je samozřejmě to zklamání v podobě horšího růstu britské ekonomiky. Ta rostla v prvním kvartále jenom za jenom 0,1%. Trh čekal navýšení o 0,3%. Tohle je zvlášť špatný výsledek v porovnání s posledním kvartálem minulého roku, kdy ekonomika vzrostla o 0,4%. Jedná se tedy o nejhorší výsledek od, roku, od konce roku 2012. Jak už se stalo zvykem, v zimě se vždycky všechny jako špatné zprávy zvádí na počasí a byť sníh a ta zima určitě jako vliv měla, tak řekněme, že ten, ten podkladový trend Rozhodně moc optimismu nepřináší. Tím druhým důvodem ke kapitulaci Sterlingu je dramatické snížení pravděpodobnosti navýšení sazeb. Indikátor HDP byl vždycky, a já si myslím, že právem kritizován za to, že nezohledňuje jako důležité oblasti života jako je prostě zdraví, jo, čistota prostředí, nebo prostě těžkoměřitelný jako pocit štěstí. Navíc v současné době je tato kritika čím dál tím více opodstatněná, protože je evidentní, že HDP prostě není, ideální indikátor, protože jenom velmi nepřesně zohledňuje jako digitální ekonomiku, která je evidentně čím dál tím jako důležitější. My s tím Sice polemizovat můžeme, ale nic nezměníme na tom, že prostě všichni ten indikátor HDP sledují, a po takovémhle zklamání je. Docela dobře možné, že toho 10. května Centrální banka Anglie sazby opravdu nezvýší, tak jak se očekávalo. Americké HDP rostlo sice pomaleji než minulý kvartál, ale stále ještě rychleji, než trh očekával. To pomohlo americkému dolaru dosáhnout v pátek na nejlepší hodnoty za celý týden. Tento výsledek navíc potvrzuje pokračující divergenci ekonomických indikátorů, protože v eurozóně a teď už i ve Velké Británii se výsledky zhoršují, zatímco ve Spojených státech jsou stále relativně solidní. Jinak Evropská centrální banka nechala sazby bez změny, ten doprovodný text se také prakticky nezměnil, takže žádné překvapení nepřišlo. Jednání o smlouvě NAFTA bude pokračovat 7. května, Nakonec zmíním to, že desetiletý americký dluhopis dosáhl a překročil tu magickou hranici 3 Já si nemyslím, že ten výnos bude nadále jako se navyšovat. Spíš se domnívám, že na těchto hodnotách zůstaneme a že začneme konsolidaci. Co se týče zpráv, tak v úterý zůstanou sazby beze změny v Austrálii. Na začátku americké sance bude kanadské HDP. A zprávy z trhu práce na Novém Zélandu zase na konci americké seance. Ve středu je výrobní PMI z Velké Británie a americké ADP. Odpoledne se potom bude rozhodovat o sazbách. Všeobecně se očekává, že sazby komise FOMC nezvýší. Ale o to zajímavější by byla situace, kdyby sazby opravdu navýšily, protože kdyby se tak stalo, tak prostě kupte dolar proti čemukoliv, protože by velmi, velmi pravděpodobně vedlo nejenom k velkému, ale hlavně k udržitelnému posílení amerického dolaru. Ve čtvrtek potom máme PMI služeb z Velké Británie a Spojených států. No, a týden zakončíme zprávami právami z trhu práce ve Spojených státech. Ještě předtím, než se podíváme jako detailně na grafy, tak já bych rychle přepnul a ukázal vám, jak se vlastně dramaticky změnila pravděpodobnost navýšení sazeb ve Velké Británii. Když se podíváte, tady tohle je teda od, od konce března, takže tenhle ten graf dole zobrazuje prostě vývoj za, za, poslední měsíc a vidíme, že pravděpodobnost navýšení sazeb prostě se držela tak nějak nad 50%, byla nějaký prostě 60% a najednou za poslední dva dny prostě propadla dramaticky a v současné době je pravděpodobnost navýšení sazeb 22,8%. Takže když se podíváte, jak jak rychle se změnil sentiment na trhu a vlastně ta pravděpodobnost, že k žádné změně jako nedojde, jo? že k navýšení ani že ke snížení, tak sníži... pravděpodobnost snížení je už velmi dlouho na nule. Ale pravděpodobnost, že bude rozhodnutí bez změny, tak tady vidíme, jak vlastně to za ty poslední dva dny trh očekává, že nedojde ke změně a naopak očekává, že nedojde k navýšení. No, takže prostě to ta změna byla za poslední dva dny naprosto dramatická. Když to porovnáte se Spojenými státy, kdy opět pravděpodobnost snížení je na nulé, pravděpodobnost že nedojde k žádné změně, je prostě pořád nad 60%. Pravděpodobnost navýšení se prostě drží, sice se malinko zvýšila, ale prostě pořád se drží kolem 30%. Jo, vlastně celý celý měsíc, prostě na začátku měsíce spadla někde ke 20%, pak se dostala prostě nad 30%. Jo, teď jsme prostě držíme se konstantně za, za ty poslední dva týdny kolem, kolem 30%. Takže vlastně tady to ukazuje, že jakoby trh prostě dává pravděpodobnost 30%, ale ten sentiment se prostě nezměnil. A já si myslím, že tady by bylo opravdu zajímavý, kdyby, kdyby Fed ty sazby navýšil, protože když vlastně trh očekává, že nedojde k navýšení, je to prostě přes 60%, a najednou potom ta centrální banka navýší, tak vlastně tím, že to je překvapení, tak prostě všechny všechny ty instrumenty musí jakoby přecenit tu, tu současnou hodnotu a většinou potom dochází jako k velkým pohybům. A já bych teď přetnul zpátky na měny, potom a víte co, já přepnu zpátky a podíváme se na to hned. Tohle je graf indexu amerického dolaru, tohle je graf, který jsem ukázal několikrát před, prostě nevím, před dvouma měsícima nebo kdykoliv a my jsme se tady dostali na zónu suportu. vlastně Tohle je měsíční graf, to znamená, že to bylo před třema měsícemi. Když, když jsme se sem dostali, vlastně tady máme ty maxima z roku 2008 a potom 2010. Teď jsme, teď jsme se k ním dostali, vlastně celý, celý rok 2017 jsme prostě vyprodávali. Teď jsme se konečně dostali do té zóny supportu, odrazili jsme se a jdeme nahoru. Prvním takovým cílem je prostě ta, ta zeleně vyznačená zóna, tady máme nějaký ty minimální hodnoty, takže prostě aspoň na tom grafu něco máme, to je ještě, ještě kousek, prostě máme, máme prostoru, když se podíváme na denní graf, tak tady je vidět, že ten předcházející růst, ke kterému došlo teda prostě na konci léta, tak ten růst byl 4,5%. V současné době jsme vzrostli prostě o 4,23%, takže jako maličko prostoru tady ještě máme, ale prostě americký dolarový index stále ještě jakoby nemá vyhránu prostě technicky. To, že vlastně tohleto maximum, na které jsme dosáhli v pátek, byť teda v pátek americký dolar ztratil ke konci seance většinu, nebo ne většinu, ale e, ztratil prostě část zisků, tak pořád ještě jsme na poměrně jako zajímavých hodnotách a co je pro mě důležitý to, že vlastně tohleto maximum je nad tím letím předcházejícím maximem. Už tady máme e, tři vyšší minima a vyšší maxima a teď tohleto maximum je nad tímhletím minimem ze září. To je pro mě, to je pro mě důležitý, nicméně prostě technicky. Tady se nám pořád ještě jako nic moc nezměnilo, Tady jsme prostě pořád ještě v downtrendu. Tohle je jenom retracement. Takže uvidíme, uvidíme jak, to, jak to nakonec s těma sazbama dopadne. Teď teda trhy už otevřely, proto tady máme tyhle ty malinký svíčky. Tady vidíme, že vlastně v pátek nebo začnu začnu začátkem týdne na týdenním grafu vidíme, jak jsme prostě, tady jsme konsolidovali relativně dlouho. Jo? Několik měsíců jsme konsolidovali a potom došlo k, velké, k velkému propadu, důležitému propadu technicky, protože prostě po takovýhle konsolidaci najednou jsme prorazili. Tahle ta zóna 22.13, která byla zóna supportu, se teď změnila na zónu rezistance a pak, když bychom se vrátili někam prostě na 22 možná 21,80 eh, až 22,50, tak si myslím, že by to tam stálo za to, eh, to prodat eh, minimálně proto, tak jako takový jednoduchý měřítko, prostě taková, eh, takovýhle, pásmo eh, jsme měli konsolidaci, no a teď, kdyby jsme odhadli eh, stejný pohyb jako dolů po konsolidaci, tak vlastně jsme cílovali Prostě 19, 1990. Já si, já si nemyslím, že bychom dosáhli až zpátky na těch 1580, ale člověk prostě nikdy neví. A zvlášť teď prostě uvidíme, co s těma zazbama bude, bude záležet samozřejmě na tom doprovodném textu. Nicméně čistě technicky... Prostě šli jsme nahoru, konsolidovali jsme několik měsíců a teď jsme propadli pod důležitou zónu supportu. jsme pod těma třema klouzovými průměrama, to znamená, že ty tři klouzové průměry jsou že, nad cenou a vlastně trh začne, nebo můžeme vsadit na to, že trh začne prodávat při krátkodobém růstu. Jo? Když jsme byli že, nad těma třema klouzovými průměrama, tak se nakupovalo při pádu, teď se začne prodávat při růstu. Jo? takže tahle ta zóna těch 22.13 je pro mě důležitá, protože pakliže ten průraz je jakoby správný, pakliže je platný, tak, tak by trh neměl se vrátit nad tu zónu 22.13 řekněme prostě až 22, prostě 30, ale neměl být vejš. Jo? To znamená, že v této zóně tam budou příkazy k prodeji, a já si myslím, že by stálo za to tam do krátké pozice vstoupit. Ta páteční svíčka nevypadá špatně. Ta páteční svíčka vypadá jako buliš svíčka a na základě takovéhle svíčky by se dalo vstoupit do pozice. Nicméně, když se podívám na celý, ten, na celý ten obrázek, jako co se na trhu děje, tak vlastně to, že jsme prorazili pod takhle důležitou zónu suportu, tak prostě já bych tu buliš svíčku ignoroval. Tahle ta buliš svíčka sice... Naznačuje, že by mohlo dojít k, jako k pohybu nahoru, ale i kdyby jsme šli prostě nahoru o 100 bodů, tak pořád to jsou shorty. Na Starlingu ten výprodej byl ještě jakoby dramatičtější. My jsme se vlastně vrátili k té zóně 38, ta byla vyznačená, to byla taková první zóna, prostě, kde by se cena mohla zastavit, jo, nebo kde by, pak, když jste měli shorty, tak to byla první zóna, kde by se dala uzavřít. Kde by se dalo zavřít část těch shortů, nebo bychom tady mohli přemýšlet o dlouhé pozici? Na týdenním grafu vlastně vidíme, že jsme se jenom jakoby vrátili do toho uptrendu. Ta ta Bearish Outside svíčka, která se nám vytvořila předminulý před minulý týden. Jo? Vlastně máme že jo, vyšší, vyšší maxima, nižší minima. Jakmile došlo k průrazu pod minimum, tak to byl signál k prodeji. Tak ta svíčka dopadla celkem dobře. Já pro mě je důležitý tohleto místo těch 36 jo? protože to je další, další týden, a vlastně někdy prostě někdy toho, někdy toho 10. května to je 13. Květ, řekněme, no to je prostě to je konec, konec dalšího týdne. Jo. 6. 6. května pak se to hned přepne do, do 13. No prostě tahle ta zóna je pro mě důležitá, řekněme těch 1.36. na, na denním grafu prostě já bych se to bál koupit. Byť to jsou pořád ještě longy, protože prostě máme, jako jsme nad tou nahoru mířící trendovou čárou a jsme nad, tom, nad tím klouzovým průměrem 200, tak to, ta rychlost výprodeje, to, že po velmi dlouhé době, vlastně kdy jsme naposledy obchodovali pod těma třema klouzovýma průměrama, tady pár dní jsme obchodovali pod nima, ale to bylo, což bylo na konci září, ale to byl jenom prostě falešný průraz pod, protože hned během prostě tři dny jsme se vrátili nad. Potom tady bylo jeden, prostě dva dny, ale vlastně od té doby prostě jsme pořád nad. Takže tohle je pro mě důležitý a já bych se to tady bál koupit. Ten, kdyby jsme se dostali na tuhle tu zónu jakoby pomalejš, což by prostě značilo, že třeba se ten sentiment nezměnil, tak bych prostě tady řekl long a cílujeme zpátky těch 43,80 nebo 43,50. Ale vlastně to, že jsme během dvou týdnů propadly prostě ze, 43,70 až na 37,40, tak to je opravdu jako dramatický pohyb a přes před takhle jako rozjetý vlak se mi nechce se postavit. Takže já bych se to tady bál koupit, pakli, že se rozhodnete to tady koupit, tak já bych to spíš spíš bych do takovéhle pozice šel jako čekajícím bystopem někde nad. Kdyby náhodou se něco stalo a prostě trh by šel nahoru, tak prostě vás to vyplní, tak to, ten, ten příkaz to vyplní, ale jinak ho, jinak ho nechá prostě nevyplněný. Dolar proti švýcarskému franku pokračujeme dál v růstu. Ta páteční svíčka stejně jako na euru mi značí, že je tady relativně vysoká pravděpodobnost pádu, menší pád někam prostě k 97, 97,80, 9750, někde prostě mezi těma a klouzovýma průměrama 10,20, klouzový průměr 10 je teď 97,90, takže někam tam bychom se mohli vrátit a pak bychom se mohli odrazit a pokračovat dál v růstu. Jo. Tady vlastně, dokud se nedostaneme na tu zónu prostě něco málo nad paritu, tak bych to neprodával. No. Kdybychom se dostali zpátky nad paritu a zvlášť, kdybychom se dostali třeba na těch 1.03, 1.02 až 1.03 bude velmi důležitá zóna, protože to je zóna, která zase prostě, pakliže máte delší jako delší horizont, tak to je zóna, kde se prodává a prostě zase cílujete pát od těch tisíc bodů dolů. Pakliže pakliže máte krátkodobější přístup, pakliže se prostě nedíváte na ty týdenní grafy, tak si myslím, že tohle je pořád ještě long na nižších hodnotách. Tady bych prostě do, do shortu, byť je tam ta bearish tak bych do shortu tam nešel. Dolar proti japonskýmu jenu, tady jsme jako velmi dobře odhadli, že neprorazíme prostě níž, dostali jsme se k těm klozovým průměrům, zůstali jsme, že byli jsme nad těma třema klozovýma průměrama, překřížili se, No a od té doby prostě jdeme nahoru. No a teď dokud neprorazíme pod 106.70, tak to jsou longy. A já bych to dokonce teď změnil takhle. Dokud neprorazíme pod 107.40, tak to jsou longy. No. E, takže tak, e, australský dolar. Tady máme ten na týdenním grafu, tady máme tuhle tu vyznačenou zónu, kde, kde se nám krásně. Krásně se nám tady střetly dvě nahoru mířící trendové čáry a evidentně to trh úplně ignoroval, protože jsme prostě propadli pod ně jako skrz smáslo. Takže. Prostě tady tuhle tu svíčku mažu, tuhle tu e, zónu mažu, protože tady jsme evidentně jsme se tam nezastavili. E, ta nahoru mířící trendová čára už taky není platná. E, Jediný důvod, proč si tam tu čáru e, jako můžeme nechat, i když ji smažu, je jakoby, e, počkat si na návrat nad a e, tam vstoupit do e, krátké pozice a e, e, jakoby vsadit na to, že dojde k otestování a odrazu. Jo? Uh, takže tady, tady, to jsou prostě krátké pozice někde, někde tady 76, 56. Uh, ty, ty shorty bych uzavřel na těch 75. Jako nechtělo by se mi spekulovat na to, že takováhle zóna prorazí na poprvé. Vlastně tady máme jednu zónu, tady máme druhou zónu a tady máme třetí zónu. Jo? Takže uh, Tuhle tu zónu jsme tam ani nakonec nemuseli mít. Důležitá zóna je 75 a potom 71, 68. Ta bude, ta bude opravdu důležitá. Pak, když je prorazíme pod 75, tak se vracíme o, o, těch 300 bodů níž. A to by bylo potom hodně zajímavé. Na denním grafu prostě nižší maximální hodnoty, nižší minimální hodnoty jsme pod těma třema klozejma průměrama. Je to short na, na 76,50. Tady máme ty předcházející minima ale e, nechtěl bych spekulovat na to, že dojde prostě průraz pod takhle jako naprosto jasný minimum. Na novom zélandském dolaru tak tady vlastně došlo k průrazu pod tuhle, e, řekl bych, vele důležitou zónu e, supportu, která se nám teda teď změnila na rezistanci. Pak, když bychom se vrátili na 72, tak by se to tam dalo prodat, No a prostě pak, když jste prodali průraz pod, tak bych cíloval těch 68,20. Kanadský dolar, tak my jsme se vrátili do této tý zóny rezistance, konsolidujeme tam, prakticky celý týden tady konsolidujeme a abych upřímně tohleto teď ne neobchodoval, protože byť je to zóna rezistance, tak prostě e Taj, pak, když by přišly nějaký dobrý zprávy jako ohledně toho jednání o naftě, tak prostě zase můžeme propadnout zpátky třeba na těch 25. Naopak, kdyby americký dolar jo posiloval proti všemu, tak velmi pravděpodobně se dostaneme zpátky někam třeba ke 30. Takže prostě mě se na takovýhle zóně do, do pozic vstupovat nechce. Jediný, co si myslím, by se tady dalo dělat, to prostě mít příkaz k prodeji na... 27,90 a příkaz k nákupu nad eh, prostě 29,30 a prostě nechat trh, ať vyplní jeden z těch příkazů a vlastně eh, prostě vsadit jenom na to, že ten pohyb, ať už bude jakýmkoliv směrem, prostě bude pokračovat. Jo, takže pak, když, nakoupíte prostě, na, pak, máte čekající příkaz nad maximem zpátku, řekněme těch 29,20, tak prostě spekulujeme na to, že se dostaneme minimálně zpátky na 1,30. Pak, když byste prodali 28, tak se spekuluje, že, prostě, že se vrátíme zpátky na 25,60. Potom teda máme euro proti sterlingu. Tohle je měnový pár, který mě dost irituje v, poslední době. A to kvůli tomu, že prostě tady jsme měli tak pěkný průraz pod. Tady to opravdu vypadalo jako tak tak dobře. Takže tady, tady, short dával logiku. Samozřejmě, že jsme prorazili nahoru, takže potom, že to byl long, tak samozřejmě jsme prorazili, prorazili zase zpátky dolů a teď v pátek prostě další pohyb nahoru. Jo. Takže teď jsme prostě v, takový, v, takový, v takovém zoufalém pásmu short 89-60 mm do longu, já bych tady snad prostě do longu nešel, protože samozřejmě ta, ta kapitulace na Sterlingu může pokračovat logicky, že ho Sterling vyprodal proti všemu. No, to zase jako nějaký velký překvapení není, ale prostě, e, že by se mi tady jako po takovémhle pohybu chtělo vstupovat do longu, to ne. No. E, pak máme e, americké akcie, zatím se drží pod tou dolomířící trendovou čárou, odrazili jsme se od toho klouzavého průměru 200, no. Já bych radši Radši short s tím, že e, budeme spekulovat na to, že se udržíme pod tou dolumířící trendovou čárou. I když bych teda bych výrazně radši šel do toho shortu na, na, na vyšších hodnotách. Jo. Protože prostě ty, ty americké akcie e, prostě z nějakého důvodu nechtějí nechtěj, e, jako propadnout nějak výrazně. Tady se nám tvoří prostě dolumířící trojuhelník a ten potom bude jako ten bude kritický. Na tom týdenním grafu to ještě moc není vidět, ale e, prostě tady za, e, když si schválně protáhneme takhle trošku dál, jo, tak řekněme, to je červen, jo, tak někdy prostě někde v červnu e, to bude jako zajímavý, no a klidně bych do, klidně bych do toho června šel s, s krátkou pozicí. Australský dolar, novozélandský dolar, e, prorazili jsme nad, překřížily se nám tady ty tři klouzavé průměry. Středeční a nebo čtvrteční a páteční svíčky vypadají docela dobře jako signální svíčky, svíčky k prodeji, ale tím, že jsme, se, že jsme prorazili nad, já bych prostě radši měl dlouhou pozici někde blízko jako těch minimálních hodnot. Kdybychom Kdyby jsme vyprodali tak nakoupit to blízko. Škoda, že jsme se nedostali prostě na těch, na těch 0,370. Tam, prostě, tam bych do toho longu šel rád, ale tím, že nám vlastně chybělo prostě těch 100 bodů, tak se mi prostě do toho longu tam moc jako nechce. Jo, do toho longu ještě, kdyby jsme se vrátili tady s tím, že prostě vsadíte na to, že, jakoby, že se tady vytvoří dvojitý, dvojité dno, tak jako to se dá, ale nic moc. No. Zlato, Zlato bych neměnil, prostě long, long, něco nad 1300, short 1358. Ropa nám prostě tady konsoliduje, ropa jako nic prostě teď nedělá. Spíš je to, že vlastně ty klozové průměry se dostaly že nad tu zónu suportu, to znamená, že teď on, trh by opravdu neměl prorazit pod 66% trh by měl zůstat na touhletou hodnotou. Pakliže se tam neudrží, tak se nám potom jako výrazně zvýší šance, že propadneme. No a kdyby, řekněme, americký dolar půjde nahoru, nahoru zlato, půjde, zlato půjde dolů, ropa by mohla jít dolů a kdyby jsme propadli pod tu nahoru mířící trendovou čáru, tak potom by se prostě dalo spekulovat opravdu na prostě návrat klidně, klidně až sem 55, no. což procentuálně je jako velký pohyb. Takže Průraz pod tuhletu nahoru mířící trendovou čáru, to by byla zajímavá situace. Na, na těch, na těch párek se Sterlingem je to prostě náročný, protože všude máme tyhle ty obrovské zvíčky. No. Speciálně na takovémhle měnovém páru, prostě Sterling proti novozelandskému dolaru, to je pár, který se hejbe opravdu jako hodně. Jo. V pátek prostě ta volatilita byla obrovská. Já bych, já bych prostě teď to tady jako neobchodoval. Uh, Tohle to je desetiletý výnos. Uh, tady je zajímavý to, že vlastně na týdenním grafu se nám vytvořila takováhle svíčka, která uh, vypadá uh, docela dobře a já si myslím, že vlastně na to, jak dlouho jsme jakoby vyprodávali, jak dlouho se ten výnos zvyšoval, tak uh, že by tady opravdu mohlo dojít k nějaký konsolidaci. Na měsíčním grafu tady prostě jako nic moc. Jo, tady na, jako na měsíčním grafu máte Prostě jednu zónu supportu tady, potom druhou zónu supportu tady, ale jako nejsou nějak jako přesně vyznačeny, takže důležitější zóna supportu, až je, na, až je těch, těch prostě 109,60, tyhle, ty tyhle ty zóny bych jako odmazal, ale eh, to, že vlastně se jedná o tu psychologicky důležitou hranici prostě 3%, tak já si myslím, že tady je docela dobrá šance, že bychom mohli konsolidovat, eh, i když technicky prostě to tady jako, jediný, co tady technicky vidím, je prostě ta páteční slíčka, Jinak, jako, jinak tady není nic, co by značilo, že by, že by ten trend se mohl zastavit. Evropa proti švýcarskému franku, jo, dotkli jsme se prostě, jsme nad těch, nad těch starých známých 1,20. Kdyby došlo k průrazu, tak já bych prostě chtěl ten švýcarský frank prodat, ale chtěl bych ho prodat jako na lepších hodnotách. To znamená do longu. Ať už na Švýcarské, No, možná bychom mohli jít do, do Longu na Sterlingu proti švýcarskému franku. Jo. I když tady prostě pořád ještě tady, tady je moc prostoru. No. Do, Longu, do Longu na tomhle měnovém páru na 28, ano, ale rozhodně ne na 36. No. Poslední bude euro, euro, proti australskému dolaru. Tady vlastně jsme měli tu bullish svíčku, která zastavila ten short na základě týdenního grafu. Od té doby teda jsme šli nahoru, nedostali jsme se až na to předcházející maximum. A vlastně tahle ta svíčka, která se nám vytvořila minulý týden, tak tam je značí, že bychom tady mohli do dalšího shortu s tím, že bychom mohli cílovat těch 56. No, uvidíme, jak to tady, jak to tady jako bude vypadat, ale možná, kdybychom se vrátili někam zpátky na těch 61, tak tam si budovat krátkou pozici a prostě cílo, a cílovat tyhle ty předcházející minima s tím, že vlastně tam je ten další support kvůli té nahoru mířící trénové čáře, tak to bychom mohli. A tam potom ty shorty prostě uzavřít. No. Takže přátelé, to je pro tento týden všechno. Uvidíme, co nám udělá Fed a potom další týden uvidíme, co nám udělá Centrální banka Anglie. To bude velmi, velmi zajímavé. Držte si klobouky, ať se nám, ať se nám daří. Dějte se, na shle. Dějte se. Na...